Obchodní centrum Lysá nad Labem nám roste doslova jako z vody. Vybudováním komunikace od Penny směrem na budoucí obchvat nám umožnilo rozpohybovat projekt Teska, který byl 8 let zastaven. Dnes je to trochu jinak. Součástí obchodního centra bude Tesco jako největší obchod a dalších 6 takzvaných retailů, kde bude textil, lékárna, chovatelské potřeby a další. Stavba tolik očekávaného obchodního domu nám všem pomůže rozšířit možnost nákupu v našem městě a konečně nebudeme mít už jenom 2 Penny. Termín září 2022 se přes všechny potíže s materiály, s cenami daří držet. Takže se těšíme na otevření nového obchodního centra, které bude sloužit obyvatelům našeho města.